Pokud jste zvyklí ponechávat žehličku na potahu, je pro vás toto žehlící prkno ideální. Je vysoce stabilní, má velmi širokou elipsovitou plochu a díky svému tvaru budete snadněji žehlit ramena z obou stran. Je vhodné i k žehlení v sedě. Žehličku můžete jednoduše ponechat na žehlícím prkně, jelikož je na něm umístěna pohyblivá silikonová podložka odolná proti teplu. Zároveň máte jistotu, že na vysoce elegantním potahu nezůstanou žádné hnědé skvrny. Toto chytré žehlící prkno je vybaveno bezpečnostním zámkem, aby nemohlo dojít k jeho náhodnému složení, což je nutná součást, pokud máte doma malé děti. Kromě toho zabrání zámek na rámu tomu, aby se žehlící prkno rozložilo, pokud to nemáte v úmyslu. Pracovní plocha v nejširším bodě měří 135 x 45 cm. Díky její šířce je žehlení velmi snadné. Výšku lze nastavit v 7 krocích, v rozmezí od 1,60 do 102 cm. A v nabídce jsou rovněž dokonale padnoucí a velmi stylové náhradní potahy.